Čauky, já vás zdravím u dnešního vlogu a vy jste mi na Instagramu dali vědět, že by vás zajímalo, jak to probíhá na takové vlogerské albatrosí merendě, protože ty jsou podle mě už vyhlášené a spousta lidí úplně neví, co si pod tím má představit. Takže dneska jsem se rozhodla vás vzít na právě jednu takovou albatrosí merendu, která se výjimečně nekoná ve Vin Café, ale v prostoru 39 na Žižkově. My jsme tady moderovali Humbug Awards, takže já věřím, že to bude úplně stejně skvělý jako ve Vin Café. Akorát mě teda mrzí ty boží dorty z Vin Caféčka, ale tak Vin Café je odtud, jako co by kamenem dohodil, takže si když tak půjdu ještě tam na dortík potom. A já věřím, že vás dnešní vlog bude bavit a že si společně merendu se mnou užijete. Tak jo, tak jdem dovnitř. Já vás vítám u takového zakončení tohoto vlogu, protože já ty vlogy prostě ukončovat neumím. Nicméně ještě bych se chtěla vrátit k tomu, co jste vlastně v té předchozí části viděli. Na té merendě to funguje tak, že když přijdete, tak si dáte něco malého k jídlu, dáte si něco malého k pití, najdete si místo, stihnete prohodit pár vět se svými spolusedícími a přivítat ty, které jste třeba dlouho neviděli. No a potom se většinou velmi brzy začíná s prezentací, kde jsou nám představeny nové tituly, které budou vycházet na podzim nebo právě v tom daném období, které nás čeká. No a potom dostáváme dárek a jde se na dortíky a už je taková ta volná zábava. Takže to bylo jenom tak jako rámcově, co jste vlastně viděli v tom videu. Já jsem si myslela, že použiju audio přímo z těch videí, protože jsem to vždycky nějak okomentovala a chtěla jsem vám to nějak přiblížit, ale on tam byl takový hluk, protože nás tam bylo strašně moc, že byste neslyšeli asi jediné moje slovo. Takže nakonec jsem si říkala, nechám to bez zvuku, nechám prostě jenom tu atmosféru, ať na vás dýchne. A pak vám to když tak dovysvětlím tady právě v té závěrečné části. A já tu závěrečnou část chci pojmout i tak, že bych vám ukázala, co jsem si z merendy přinesla a jaké tituly z těch novinek mě zaujaly a na které se těším. Takže já myslím, že můžeme rovnou začít těmi novinkami. A jako vždy dostaneme infolisty, dostáváme takhle seznam právě těch novinek. Vždycky, když se o nich pak povídá, tak si to můžeme k tomu dohledávat, něco si k tomu třeba dopisovat a tak. Takže infolisty já tady mám a rovnou se přiznám, bude o ně soutěž, pokud je budete teda chtít, protože mě vždycky líto to rovnou vyhodit a třeba to někomu ještě udělá radost. Já jsem si teda vypsala ty knížky, na které se těším, takže vám tady o nich můžu říct jenom něco velmi rychle. Mám tady dětskou knížku Stane se zázrak, což je taková podzimní knížka, ale je teda především dětská. Ale proč já si o ní chci napsat je z toho důvodu, že ji ilustroval Adrián Macho a já jeho ilustraci naprosto zbožňuju. On ilustroval třeba slovenského Harryho Pottera a to je prostě krásná práce, takže z toho důvodu tady Stane se zázrak mám. Mám tady taky Harry Potter a Fénixův řád, to je ta nová knížka, o které už jsem mluvila v tom předchozím videu. To bude vycházet teda na začátku listopadu, na tu se taky těším. Pak tady mám Ela a noční světýlka, což je další dětská knížka, která má ale krásný příběh a je to o mouřičce, která vlastně sbírá světlo a pak tím světýlkem navádí zvířátka v lese pod tmě. A my jsme tam jako seděli se Zuzkou z Bookisty a v obě jsme byli takový jako to je ale sladký, takže možná to zkusím, uvidíme. Potom tady mám knížku Millennium, kterou jsme ale shodou náhod měli potom v taškách. Je to knížka, která, pokud jste se narodili v 90. a byli jakoby po přelomu tisíciletí na základní škole, tak pravděpodobně tohle všechno znáte. ICQ, Hakisáky, Guma, podobný, je tam všechno a je to teda jako svým způsobem až děsivý a svým způsobem nevím, jestli mi z toho bylo tak dobře, jak jsem doufala, že mi z toho bude dobře, takže jako jo, pobavilo to, ale
připravte se na to, že je to fakt těžká nostalgie, takže to Millennium, já o něm ještě asi budu mluvit v přečtenu, i když teda ne, že bych to asi četla slovo od slova, ale je tam hodně rozhovorů se zajímavými lidmi a na to já se těším, takže nějaké si z toho vyzobu a pak vám, když tak dám vědět v přečtenu, jaké to bylo. Tak pak tady mám knížku Vrachy v každém z nás od Lucky Bechinkové, což je rozhovor s letním kriminalistou a já prostě Lucku Bechinkovou jako miluji její humor, miluji její způsob vyprávění a na tuto knížku už se taky moc těším, takže to bude podle mě něco, co já jsem hledala v těch knížkách Opravdové zločiny, něco navíc. Nějaký takový jako rozhovor, který třeba mi právě osvětlí nějaké věci, které mi zůstaly skryté a hrozně se na to těším. Takže vedle toho, že bude Martin Moravec vydávat novou knížku s rozhovorem s Josefem Marešem, tak myslím si, že tohle to bude hnedka vedle toho něco, co si jako pravý zločinožrout musím přečíst. Tak pak tady mám napsanou knížku Vlk od Samuela Bjorka, což by mělo být prequel, nebo takový, no, asi spíš prequel bych řekla, k té sérii, která od Samuela Bjorka vyšla. Myslím, že první díl byl Vlasy visí anděl, pak vyšla Sova a tu třetí si nepamatuju. Ale já vím, že Samuel Bjork mě bavil, ale hlavně bavil moji mamku, takže je možné, že tu knížku si přečtu, aby si ji pak mohla ještě přečíst moje mamka a švagrová, podle mě všichni, protože jako moje ženská část rodiny je rodina thrillerová, takže na Vlka se určitě podívám. No a potom, a to mě strašně potěšilo a překvapilo, protože já jsem o té knížce vůbec nevěděla, že má vycházet, je nová knížka od Jonase Jonassona, Prorokyně a hlupák, a vypadá to jako výborně. Myslím si, že to bude opět jako ten stejný humor. Myslím, že tam budou opět jako perfektně absurdní situace a Jonase Jonassona, za toho já dávám ruku do ohně a naprosto ho miluju, takže těším se na jeho novou knihu. No a potom už tady máme Young Adult, New Adult, o kterém už jsem mluvila, takže to jenom tak jako rychle prolítnu. Mám tady Musím tě zradit, které už vyšlo, a potom Půlměsíční město dvojku, Divokou říši, Kufr z nebe, Nestvůru a my jsme Nestvůru dostali jako reading copy a potom tam ještě jedna reading copy zbyla. A já jsem ji vzala pro vás, že si na konci tohohle videa uděláme soutěž, takže když tak počkejte do konce videa, bude tam Nestvůra, bude tam k Nestvůře i taška, kterou jsme dostali. Nicméně já těch tašek už mám tolik, že fakt nevím, co s nima, takže vám ji dám do té soutěže taky a budou tam i ty infolisty k tomu. Takže celý tenhle balíček bude na konci tohohle videa, bude o něj soutěž, takže když tak si na něj počkejte. No a potom tam ještě byla jedna knížka, kterou tady mám napsanou, a to byl Průvodce literární hysterií. Co bylo perfektní na této merendě, tak byla pozvaná právě Karolína Zoe Meixnerová, která nám tam povídala o té knížce, o tom, jak jí psala, o tom, jak se k tomu dostala, o tom, co vlastně jako pro tu českou literaturu dělá. A ta knížka vypadá perfektně, už se nemůžu dočkat, až se do ní pustím. A Kajana vyprávěla takový jako funny joke, že když jako navrhovala tu obálku, že vlastně tu obálku kreslila její mladší ségra a ona do toho dokreslovala už jenom ty vtipné jako části, jako tykadla, růžky a tak. A pak, že právě tady jednomu z nich nakreslila pindíka místo nosu a že to u nakladatelství neprošlo. Takže já jsem jí řekla, jestli by mi to mohla nakreslit aspoň na ten můj výtisk, takže děkuju Kájo, že to tam mám a mám to autentický. Takže Průvodce literární hysterií, vypadá to perfektně. Je to vlastně, monitoruje to období národního obrození, takže Božena Němcová, Karel Havlíček-Borovský a podobně, a představí nám to nejenom je jako osobnosti, ale i ty příběhy, co se děly mezi nimi a ty příhody, takže na to se fakt nemůžu dočkat. Těším se na to a myslím, že hnedka po bílé vodě přijde čas na Průvodce literární hysterií. No a jak už jsem říkala, tak jsme dostali Nestvůru, jakožto reading copy v taškách. Druhou reading copy, kterou jsme v taškách dostali, nebo to už asi každý měl trochu jiné. Já jsem dostala Janu Poncarovou a to její novinku Herečka. Já jsem od Jany Poncarové ještě nic nečetla. Nicméně myslím, že se do ní pustím. Vypadá to dobře a je to téma, které mě zajímá a hlavně to období, které mě zajímá. A to je přelom 19. a 20. století, takže myslím, že na tohle se jako mrknu a těším se na to. No a potom jsem si odnesla ještě další dvě reading copy. První je novinka, thriller Vyděšená k smrti. Já bych se do ní asi úplně normálně jako nepouštila, ale tím, že tam ležel právě, že si můžeme jako tam většinou je taková hromada knížek, kterou si můžeme rozebrat, tak já když vidím nějakou reading copy, tak jdu po ní, jo, takže jsem si donesla Vyděšenou k smrti a myslím si, že se do ní určitě pustím. Ta knížka vychází 20.10., takže až příští měsíc, takže bych ji možná mohla stihnout přečíst, než vyjde o Fiko. No a potom na konci, když už jsme odcházeli, tak ještě se rozdávaly knížky, které tam zbyly. A zbyla tam ještě jedna reading copy, která vychází 3.10. a to je knížka Bouře a to je severský thriller, takže další thriller. Já si myslím, že on ten podzim k těm thrillerům tak jako svádí, takže Bouři si přečtu taky. No a pak jsem ještě potkala Štěpánku, která mi donesla, protože jsme byli domluvené a já jsem na to zapomněla a připadám si jak největší
blbec, která mi donesla reading copy bílé vody, protože já tím, že ty reading copy sbírám, tak jsem si říkala, že bych jí ráda měla ve své knihovně, zvláště když jsem jí četla nebo když jí teďka čtu. A já jsem jí slíbila, že jí donesu právě ten finální výtisk, jenomže jsem na to zapomněla, takže finální výtisk doručím Štěpánce někdy příště. Nicméně teda je to reading copy a je to pěkná bychle, takže no, mám z ní radost a ještě jednou moc krát děkuju. Tak jo, tak to by bylo všechno, co jsem si z Merendy donesla. Já teda ještě se vrátím k té soutěži. Pokud se do té soutěže budete chtít zapojit a budete chtít vyhrát právě reading copy Jenom nestvory, což je 11. humbook tip, který vychází 3.10., tak stačí, když dole pod tímto videem necháte nějaký komentář, ať už co vás třeba zaujalo z těch knížek, o kterých jsem mluvila, že já si přečtu, nebo na které já se těším, nebo jestli chcete taková ta videa jako podobná častěji, různé vlogy z různých knižních akcích, na kterých se občas vyskytnu, tak mi určitě dejte vědět do komentářů a já vlastně všechny komentáře budu brát jako soutěžní. No a já příští týden v pondělí náhodně vyberu nějakého výherce z vás a tomu okomentuju ten jeho komentář. Takže když tak se pak jenom podívejte, jestli náhodou jsem neokomentovala právě ten váš. Tak to bude pro dnešní video teda úplně všechno. Já moc krát děkuju Albatros Media za skvělou Merendu. Je to teda dlouhodobá spolupráce, to nevím, jestli jsem říkala, ale myslím, že už to asi všichni víte. No a budu se těšit na nějakou další, doufám, že bude nějaká vánoční, případně, že bude teda pak ta jarní blogerská Merenda, která je taky skvělá. No a teďka vás ještě chci nalákat na jednu věc, a to je, že připravu spoustu nových podzimních produktů na e-shop. A ke konci tohoto týdne by měl být v prodeji, takže pokud na to koukáte ve středu, tak věřím, že zítra nebo pozítří už tam budou. A věřím, že z nich budete mít radost, protože já mám, a to obrovskou, protože je toho spousta a vypadá to prostě hezky. Takže těším se na to, že vám třeba udělám radost a že vy si uděláte radost. Případně, že třeba někomu, kdo má narozeniny, svátek nebo už k Vánocům, něco pořídíte u mě na e-shopu. Takže když tak se tam můžete mrknout už teďka, nicméně novinky tam budou teda až ve čtvrtek nebo v pátek. Tak jo, to bude ode mě pro dnešní video úplně všechno. Děkuju, že jste se na něj podívali. Pokud dáte tomuto videu like nebo právě ten komentář, tak budu taky ráda. A mějte se jinak krásně. Čus bambus a čau kipa.